Já vám řeknu, tak ono taky to střiháme potom, to nemusí. Ale víte, co jako udělal? Říha tady seděl v tom křesle, co sedíte vy? Jo. Trenér Říha. No to no, není to tak dlouho, je to dlouho. Tak mě trénoval, že jo? Cože? Vás Říha trénoval? Jasně, no. V Pardubicích. A víte, jakou udělal chybu teďka? Dám vám hádanku, jakou udělal chybu trenér Říha? Podle vás jako experta, já jsem taky expert, vy jste taky expert. Já nevím, já za sebe bych tolik třeba nešel do té sestavy. Já bych proti Kanadě nepostavil Bartošáka. Protože dostal předtím nějakých 5 gólů někde, udělal kick se za brankou, tam jak jim nahrál ten puk, a Francouz do té doby nedostal ani gól, Davide, ani gól, a já bych ale postavil Francouze, Bartoš... přestože vy Francouze nemáte rád. Ale... Bartošák 5 gólů nedostal. Tak 4 nebo kolik. Mm-mm. Dostal hodně gólů někde. Dostal 3-0 s Rusama, to cože? Nejvíc. Ne, potom... Jak... No s tou Kanadou dostal 5? No, takhle. 3. Jo. A 2 dostal Francouz potom. Jo? No. Dostali hodně. Já jsem si říkal, vy jste ho nechali jednou komentovat a on byl celý zfanfrněnej. Ne, byl dobrý. Cože? Byl dobrý. Jako komentátor no. Byl dobrý, ano. Jako golman ne. Co? Jako golman ne. No něco chytil. Rozumíte, já bych tam poslal Francouze. No. On byl nemocný. Cože? On byl nemocný, Pavlík. Když víte, že vás nepostaví, tak řeknete, že vás pobolí na nožička. Když se ti hra nedaří, mají... odeber se k lékaři. No. Mají svoji hrdost. Dajde, já...